19letý mladík z Kladenska. Se svými spolužáky se ještě v pátek připravoval na maturitní ples, tam ale nakonec nepřišel. O 2 dny později se oběsil v garáži své matky. Maturitní šerpa s přezdívkou, kterou všichni znali, ta teď studentům Františka připomene hned za dveřmi školy. Podle spolužáků to byl dobrý kamarád, který vycházel s každým. Škola pro něj ale nebyla úplně snadná. František studoval na této škole v Kladně. Jeho spolužáci věděli, že má problémy. Nikdy by je prý ale nenapadlo, že by si kvůli tomu vzal i život. Za mladou byl tantát, že pak nebydlel ani s mámou, když se s ním furt jenom hádal o škole, furt propadal, přítelkyni ho nechal, furt to měl. Všech kamarádek. František se rozhodl si vzít život doma, oběsil se v garáži. Prošetřujeme sebevraždu 19letého mladíka, která se stala v pondělí v odpoledních hodinách v obci Lhota. Byla nařízená zdravotní pitva. Důvodem sebevraždy byl podle jeho příbuzných hlavně strach z maturity. Vedení školy ale tvrdí, že neměl důvod se bát. Všichni byli překvapení, nikdo nevidí ze spolužáků, z učitelů důvod, který by pramenil ze strany školy. Kamarádi i příbuzní teď litují, že se František se svými problémy nepřišel svěřit. Každý z nich dnes opakoval stejnou větu. Jakýkoliv problém má lepší řešení. To už teď ale nikdo nevrátí. Klára Brunclíková, Televize Nova. Autorka reportáže Klára